na dně a nevíš, co máš dělat. Armáda přišla a rozsekala všechny těla. Zůstáváš jako poslední na bitevním poli. Všude se válej mrtvý těla a useklý hlavy. Sebedůvěra, která byla na začátku, už není. Panika, stres je všechno, co se ti vejde do hlavy. Jen koukáš kolem a vidíš to boží dopuštění. Kane ti slza po tváři, prosíš o odpuštění. Až v téhle chvíli chápeš, jakou má život cenu. Nechceš o něj přijít, seš plný smutku a hněvu. Ze těch, co ještě neumřeli, trhá tvoje srdce. Obě uši ti svírají tvoje skrvavený ruce. Snaží se dovolat na základnu svou vysvětlení. Sílačkou. Třeba tě uslyšej, nebo třeba posily pošlou. Nikdo neodpovídá, už ne nikdo by mluvil. Vysílačka je hluchá, základnu někdo dobil. Yeah, only two ways home. Death. Tyhle chvíli zůstává všechno už jenom na tobě. Co ještě zmůžeš proti takovýhle přesile? Jestli se postavíš a pomstíš svoje přátele, nebo se zastřelíš 0% naděje. Z kapsy vyndáváš svoje poslední náboje a s pomstou v obličeji vyrážíš zpět do boje. Nechceš to vzdát, pomalu se zvedáš ze země. Střílíš na všechno, co se jen trochu zachvěje. Najednou zjišťuješ, že si vedeš výborně, že i když je všechno v prdeli, věříš sám sebe. Najednou otevřeš oči po tomhle krutým boji. Nevěříš svým očím, že všichni nepřátelé padli. S vítězným mrakem klekáš na kolena, děkuješ, že se dalšího rána živej a zdravej dožiješ. Koukáš se najednou na svět z jinýho pohledu. Máš radost z každý minuty, z každýho nádechu. Z tohohle plyne poučení, že i když si myslíš, že jsi úplně v prdeli, že se můžeš zvednout a něco s tím ještě dělat, můžeš vyhrát.